Doufám, že mě slyšíte. Trochu vás lituju, že předtím jste měli příjemný pohled na Veroniku Čepelkovou a teď musíte koukat na moje zevšedivělé fouci, ale slibuju, že dneska nebo zítra využiji strojku, který jsem si před časem koupil a budu tak o dva dny mladší, když budu odstříhaný. Bohužel k hodič se jít nemůžu. Ale proto tady nejste. My tu duchovní obnovu začneme takovou krátkou modlitbou. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Bože Duchu Svatý, prosíme tě, buď tím, kdo povede tuhletu malou duchovní obnovu. Prosíme tě, nám k tomu čisté a otevřené srdce a to, co nám chceš říct, tak ať skutečně vroste do našeho života a ať také přinese své plody. Prosíme tě, buď tím, který nás povedeš, který nás budeš chránit a který nám dáš radost a povzbuzení. Jinak, jak jsem koukal na seznam těch, kteří jste se přihlásili, tak zdravím taky všechny lidi, které znám i neznám. Všiml jsem si, že tam jsou znáchody jako pan Krtička, nebo i moji příbuzní Novákovi, nebo Pavel Linhart, nebo Doskočilovi z Hradce Králové, paní Riklová. Ale všechny vás pěkně zdravím. A teď k tomu duchovnímu tématu. Máme mít takové povzbuzení naděje pro tuto dobu. Což je docela těžké. Když jsem řekl tady ten název, tak jsem si mohl uvědomit, že jsem si trošku naběhnul, protože už je mnoho takových pokusů, jak tady té poněkud depresivní době najít nějakou novou sílu nebo novou naději. Já využiju při tady těch našich úvahách vždycky pár knížek, protože co si přečtu, to nevím, nebo spíš nepřečtu, to nevím. Využiju tuhletu knížku, A hůl mě vede od Karla Maria Martínyho, ale než se k němu dostaneme a k vyprávění o některých etapách života Mojžíše, které se budou moci dotýkat i nás osobně, tak vám vždycky na zpestření přečtu něco z nějaké beletrie. A dneska, abychom si taky trochu uvědomili, že sice žijeme v dobách těžkých, ale svým způsobem byly doby ještě mnohem těžší, tak vám přečtu zase z tady té krásné knížečky, která se jmenuje 77 dopisů poslaných jeho milosti. Je to takový velmi pozoruhodný svazek, který shrnuje přes 70 dopisů, které posílal jeden v uvozovkách problémový kněz, který byl muklem v 50. letech ve vězení a později byl bez souhlasu k duchovenské činnosti a pak mohl desi na venkově působit. A dopisuje si s jedním členem placeným Peris, kanovníkem na Vyšehradě. A tyhle ty dvě rozdílné osobnosti si vyměňují životní zkušenosti a je to velmi pozoruhodné. Problémový a pro nás vzorový kněz si uchoval klid, radost a veliký smysl pro humor, s kterým si vždycky občas rejpne do toho svého kamaráda, který je přeci jenom mnohem výše podstavený než on. Ale zase dobré připomenout, že proč se ta vlastně korespondence zachovala. Dopisy od toho kanovníka tady tomu knězi, kde si někde v malé farnůstce na venkově, se nedochovaly, on si je neuschovával. Ale tenhle ten kanovník, který občas tónem těch dopisů by teoreticky mohl být uražen, tak místo toho si zřejmě té korespondence velmi vážil a díky jemu se ty dopisy uchovaly a taky díky i panu biskupovi Karlu Herbstovi a dalším mohly být uvedeny. Tak teď už konec úvodu a přečtu vám jeden takový milý dopis z 13. května 1977. Milý Jozívku, v politických novinách čtu o parádách Pacem Interis, ale o tobě již řadu nic nevím, řadu dní nic nevím. Jak slouží zdraví? Rovněž rád bych věděl, zda spolubratr Dománek někde oltářničí. Psal jsem mu, ale na dopis mi neodpověděl. Rád bych udržoval aspoň písemný styk s těmi, s kterými jsem kdysi žil na nižší rovině své existence,
ale vnucovat se nemůžu. Zatím mě navštívili zločinci ze země moravské a zdá se mi, že je tam větší soudržnost kněžstva. Zarmoutilo mne, že mnoho mých spolubojovníků pomřelo a byli mladší než já. Na stará kolena přeci mám nějakou radost. Kostel už mám plný jak za první republiky. A tak se mě pěkně bude umírat. Zdejší dobrý lid říká, když ti je 60, usmívej se na doktora. A když ti je 70, usmívej se na hrobaře. A páč už jsem skoro v polovičce, aby si to s nikým nerozházel, usmívám se pro jistotu na oba dva. Od Velikonoc žiju s roztomilou Lucinkou. Ráno mě budí a volá Lenochu vstávej, a tak neodolám, uvařím snídani, společně posnídáme a pak jdeme na dříví a na trávu. A přes den spolu pastorujeme. Večer se honíme kolem chalupy, Lucinka juká, já se jí schovávám, a když mě zmerčí, povyskočí a rozběhne se ke mně. Jednou včas nezabrzdila a podrazila mi nohy a dědek se rozplácnul široké jak dlouhej. Lucinka má krásná, snivá očka a nádherný kožich. Lucinka je totiž ovečka. Už mám všechna nová paramenta na svatodušní svátky, snad budu mít i nový oltářní stůl. Lidi mají pro ty novoty docela pochopení. Jozívku, už nic kloudného mě nenapadá, musím končit. Snad taky najdeš zlomek času a napíšeš mi. S mnoha pozdravy, celé rezidenci všechno dobré přeje tvůj poustevník. Tolik z dopisu, který, pokud jsme ho trošku vnímali, tak nás jistě ťuklo, že jsme si uvědomili, že i v dobách těžkých a bolavých se každý den dá najít nějaká malá radost, ať už skrze tu ovečku, a nebo skrze něco jiného, čím si můžeme trošku zpestřit svůj život. A teď někdy lidem mi dávám tak v nějakých duchovních rozhovorech za úkol, ať si něčím udělají radost, nebo ať každý den se pokusí nejenom dělat nějaké své povinnosti, ale jít někde ven na procházku, nebo prostě se otevřít něčemu, co člověku dává radost. Pokud my máme radost, pak ji můžeme taky kolem sebe šířit. Takže to není nic sobeckýho. A po tomhle dlouhém úvodě bych se vrátil ke kardinálu Martinimu a k jeho úvahám, z kterých se pokusím vytrhnout pár myšlenek, které třeba i pro nás můžou být zajímavé. To první, o čem chci uvažovat, jsou takzvaná tři období v životě Mojžíše. Docela dobře to popisuje ku podivu nejenom těch pět knih Mojžíšových, ale také sedmá kapitola Skutků apoštolských. A tam se třeba píše toto takovým stručným způsobem. V té době se narodil Mojžíš, kterého si Bůh vyvolil. Po 3 měsíce o něj pečovali doma, a když ho museli odložit, ujala se ho faraonova dcera a starala se o něj jako o svého syna. Byl vychován ve vší egyptské moudrosti, byl mocný v slovech i činech, a když Mojžíš dosáhl věku 40 let, tak to pokračuje. Přišlo mu na mysl, aby se podíval, jak žijí jeho izraelští bratři. Takže jestliže Mojžíš je v Bibli popisován jako muž, který se dožil 120 let, tak to rozdělení na 3 etapy asi nebude těžké. Těžký matematický úkol 40-40. Skutečně tohle Bible nějakým způsobem taky zaznamenává, že vlastně těch prvních 40 let je takové období, které by možná spisovatel Richard Rohr popsal jako takové období růstu. On to trošku zestručňuje, to znamená, že on dává takových jakoby prvních 30 let, kdy člověk roste a pak začne dostávat trochu rozum a stává se trochu realistou, přestává být naivkou, když si myslí, že přemůže celý svět a bude mistrem ve všem. Aby později tedy došel do nějaké fáze buď moudrosti, nebo věčné puberty, anebo nějaké zatrklosti. To už je potom na nás, co my si vybereme.
Ale my zůstaneme zatím u těch prvních 40 let, Mojžíše. Víme z jeho života, že tady ten chlapec, když se narodil, tak byl v ohrožení života, protože faraon způsobil takovou, dá se říct, genocidu celého izraelského národa a všichni chlapci měli být vybiti. Ovšem naštěstí Mojžíš měl maminku, jakou měl, za pomocí jeho sestry Miriam nakonec způsobí, že to dítě dá do boží prozřetelnosti, skrze to, že z Mojžíše se stal plaváček a o zbytek se už postaral Pán Bůh. Mimochodem, všimněme si té zajímavé podoby, a to budu připomínat častěji, že kašlu, to jsou ještě důsledky covidu, který mám za sebou, ale nebojte se, tímhle způsobem vás určitě nenakazím a já už jsem imunní. Tak to chci říct, že vlastně i Ježíš Kristus, když přišel tady na ten svět, tak taky ten jeho příchod byl velmi křehký, můžeme říct. Jeho život byl ohrožen. Vzpomeňme si na Heroda, který díky jemu, že Ježíš se narodil, tak nechal vybít všechny chlapce v Betlémě a v okolí. Tak něco podobného vlastně se děje i s Mojžíšem, když přijde na tady ten svět. Jeho život je ohrožen, ale všimněme si, Bůh dopouští nebezpečí, ale neopouští. Takže nakonec Mojžíš je zachráněn, můžeme říct, skoro zázračným způsobem a dostane se na faraonův dvůr. Jak se říká, pod svícnem bývá největší tma, v tomto smyslu dejme tomu světlo pro Mojžíše. Takže Mojžíš nejenom, že byl mu zachráněn život faraonovou dcerou, ale taky se stal, dá se říct, takovou tehdejší celebritou. Protože byl vychován ve vší moudrosti. A Egypťané, to nebyli žádní barbaři. To byla vysoce vyspělá kultura. To znamená, on jistě dostal dobré vychování, dobré mravy, také vzdělání v politice, v hospodářství, v technice, v moudrostech, v kultuře, v tom všem, co tehdy bylo dostupné, kdo jiný než ten, kdo byl na faraonově dvoře, se mohl dostat k nejlepším učitelům a k nejlepší možné výchově. Takže je to paradoxní, ten, který vlastně neměl přežít své narození, tak najednou je hýčkán na dvoře faraonově. Dokonce je popisován jako ten, který je mocný ve skutku a ve slově. Možná vám to něco připomene. Opět Ježíše Krista. Když on začal veřejně působit, tak si vzpomeňme, jak lidé se divili. On mluví jinak než ti ostatní. V jeho slovech je moc. On oslovuje lidská srdce. To Ježíš jako boží syn dokázal v plnosti. Mojžíš je takovým jakýmsi malým, ale přece předobrazem. No, jaká osobnost asi z Mojžíše mohla vyrůst v takovémhle prostředí? Já si myslím, že na jedné straně to mohl být skutečně vzdělaný člověk, svým způsobem osobnost, ale zároveň mu mohlo hrozit velké nebezpečí toho, že bude podléhat celebritálním čili jakým Moresům. Jak to znáte z nějakých těch bulvárních zpráv, kde se popisují každé hlouposti, to, co ten či onen bohatý známý člověk prožívá nebo dělá nebo nedělá. Tak něčemu podobného mohl podlehnout Mojžíš. A svým způsobem on něčem takovém byl. Je dobré si uvědomit, že on žil v jakési bublině. Prostě mimo normální život. Kolik lidí bylo na faraonově dvoře? Možná stovky, možná tisíce, těžko říct. No ale pak byly další statisíce a snad miliony lidí, kteří žili úplně obyčejným životem. A ti měli úplně jiné starosti než Mojžíš. V každém případě, když se blížila jeho 40, to už byl vlastně opravdu dospělý muž, tak najednou se rozpomněl na to, že také patří izraelskému lidu a rozhodl se k ním jít. V tomhle smyslu slova on přichází možná s dobrým úmyslem, ale řekl bych s takovou tou počáteční naivitou člověka, který nemá zkušenosti.
Sice znal moudrost Egypťanů, ale neznal moudrost života. A tak tady se nám láme to jeho první období, abychom přešli do druhého období, kdy je mezi 40 a 80. Co se vlastně v té 40. děje? To, že on projde obrovskou změnou. Je tady taková takový výkyv amplitudy, nebo takové jeho životní křivky. Nejdříve to jde velmi silně nahoru a pak silně dolů. Nejdříve on projeví velmi dobrou vůli. Jak to popisují Skutky apoštolské? Když Mojžíš dosáhl věku 40 let, přišlo mu na mysl, aby se podíval, jak žijí izraelští bratři. A tu uviděl, jak s jedním z nich nějaký Egypťan zle nakládá. Spěchal tomu ubožákovi na pomoc a pomstil ho tím, že Egypťana zabil. Myslel, že jeho bratři pochopí, že je chce Bůh skrze něho zachránit. Ale oni to nepochopili. Druhého dne přišel zase mezi ně, právě když se dva z nich rvali. Snažil se je smířit a proto jim řekl, co to děláte. Jste bratři, proč ubližujete jeden druhému? A ten, který svého bližního napadl, odstrčil Mojžíše a řekl, kdo tě nad námi ustanovil vládcem a soudcem. Snad nechceš zabít jako včera toho Egypťana. Mojžíš slyšel, utekl z Egypta, žil v zemi Madiánské a tam se mu narodili dva synové. No tak Skutky apoštolské to vzali pěkně zkrátka. My se to ještě chvilinku zastavíme. Na jedné straně oceníme Mojžíše za jeho statečnost. On se nemusel znát ke svému lidu, ale on jde k ním. Přitom to jsou většinou otroci. To znamená, on, který je člověk svobodný, který má skvělou výchovu a skvělé podmínky, tak se jakoby sníží. A zároveň chce jim pomoct, ale poněkud asi ne úplně nejšťastnějším způsobem, protože se z něj stal vrah. Ano, Mojžíš se stal vrahem. I se všemi jeho dobrými úmysly, že chce svým bratřím pomoct. Chce jakýmsi způsobem i ochránit. Ale tím způsobem nejenom, že zprovodil ze světa jednoho člověka, ale taky ublížil sám sobě i věci Židů. Protože tohle se nemohlo jaksi skrýt před faraonem a logicky, automaticky se z celebrity Mojžíše stává psanec. Je to vrah, který si zaslouží potrestání a obzvlášť, když vidí, že se tohle vůbec nějakým způsobem neskrylo, ale že si o tom povídají jeho spolubratři a jistě si o tom povídali Egypťané, tak ví, že musí utíct. V čem je problém? On sice není žádný anarchista, ten Mojžíš. Na straně druhé jde svým vlastním způsobem, jak chce osvobodit Židy. Ano, já vezmu do ruky zbraň a všechno vyřeším. Ale místo toho spíš všechno zkomplikoval. To znamená, on naráží trošku na svou neskušenost, naivitu a taky na svou vlastní ideu. Já vím, co je svoboda. Já vím, jak jim pomoct. Nic nevěděl. A dá se říct, že tahle ta zkušenost mu ukazuje, že musí projít, dá se říct, ještě další formací svého života, která bude stejně dlouhá a možná ještě důležitější než ta první. A v tom smyslu slova on se potřeboval jakoby zhroutit se svými životními plány a pochopit, že my nejsme ti, kteří určujeme běh světa, ale že je to Bůh. V tomto smyslu slova, všimněme si, že tady ten hrdina se najednou stal bázlivým člověkem, který si utíká zachránit vlastní život. Teď už mu nejde ale jde mu o něj samotného. Lidi ho konec konců odmítli, ty, které chtěl zachránit. A Mojžíš tedy ztroskotal. Poprvé zažil pád. Všimněme si zase, v Novém zákoně se to několikrát opakuje. Vzpomeňte si na Petra, který na jedné straně je Ježíšem pochválen, když označí Ježíše za mesiáše,
tak mu Ježíš říká, že je tady tím Petrem, skálou, na které vybuduje svou církev, ale zároveň hned je pokárán, když se Ježíše nějakým způsobem chlácholit, že nějaké utrpení se ho netýká, když přece má za ochranku jeho, Petra a ostatní apoštoly. A později, když padl svou trojí zradou, svým trojím zapřením, tak také prochází jakýmsi útěkem, podobně jako Mojžíš. Sice to nemusí být 40-leté období, naštěstí pro Petra, ale musí projít tím obdobím, kdy oplakává svou slabost, svou úbohost, aby potom později u Genezareckého jezera opět zakusil Ježíšovu lásku, přátelství a zároveň Ježíš má potom iniciativu, ne Petr. Podobně Pavel, který si myslel, že nejlépe bude sloužit Pánu Bohu tím, že bude pronásledovat křesťany, kteří mu připadali jako ujetá sekta. Kdo ví, jak bychom reagovali my, kdybychom byli Židy v tehdejší době. Nicméně i on potřeboval ten pád z koně, potřeboval ty 3 dny slepoty, aby měl čas přemýšlet, aby měl čas si uvědomit, že všecko je jinak. Aby jeho život se obrátilo 180 stupňů a to, co pronásledoval, aby přijal a dokonce začal hájit. Takže zdá se, že někdy takovýhle životní pád, kdy já si myslím, že podle svých představ něco dokážu a pláču nad výdělkem, tak nakonec může být pro nás i velkým požehnáním, respektive velmi důležitou křižovatkou v našem vnitřním vývoji. Už teď kdokoliv z nás můžeme přemýšlet nad tím, jestli jsme někdy v životě, v mládí, ve středním věku, taky neprošli takovouhle nějakou podobnou situací, kdy třeba jste prostě také měli dobrou snahu někomu pomoct, něco udělat, něco zařídit. A pak se vám všecko sesypalo. V tomhle smyslu slova třeba, já když přemýšlím nad sebou, tak teď bych musel asi déle přemýšlet, kdy jsem co zvoral a bylo by toho dost. Spíš nevím, co si vybrat, než bych něco neskazil, ale spíš bych to řekl jinak. Pro mě bylo velmi důležité, že Pán Bůh mě pomaloučku, polehoučku odkrýval a pořád odkrývá moje postupné chyby. Já jsem si myslel, že jsem v pohodě ve vztahu k Pánu Bohu, k druhým lidem, ale ve skutečnosti ve svých 30 jsem zjistil, že musím dělat něco se svou pýchou, ve svých 40 jsem musel přemýšlet, co mám dělat se svou vznětlivostí, no a i teď nedlouho před 60 musím taky přemýšlet o mnoha svých necnostech a zaplať Pánu za to, že Pán Bůh mě právě vychovává, že mě to dává postupně. Kdybych to uvědomění si svých chyb dostal všecko najednou, nevím, jestli bych to vydýchal. Tak to je k té první 40 letem. Mojžíš se dostane na poušť k tomu pánovi Jitrovi, když pomůže taky jeho dcerám, stane se jeho zetěm, má děti, tedy Jitro má i vnoučata a dá se říct, že po té 40 se Mojžíš usadí, ale zabezpečí, že v první fázi života bude takovou tou jenom povrchní celebritkou. Teď hrozí druhé nebezpečí, že uvízne buď v rezignaci, anebo v prostřednosti. Ta rezignace může být, dobře, já jsem se o něco snažil, už na všechno lidově řečeno kašlu, o nic se nebudu snažit, nic od života nebudu čekat. S tím souvisí ona prostřednost, to znamená, radši do ničeho nebudu strkat prsty, nebo přes ně dostanu, a nebo to zkazím, a radši budu žít svůj poklidný život, a tím pádem sice mě nečeká žádné lidově řečeno vzrůčo, ale taky žádný problém a žádný pád a žádný útěk. Já už chci svůj svatý pokoj. Mimochodem, tohle může být nebezpečí, ve kterém můžeme žít i my, že když jsou nějaké problémy, neúspěchy nebo chyby, které si uvědomíme, tak nás to někdy může trošku srazit k zemi, abychom si mysleli, dobře, tak já už se o nic zvláštního snažit nebudu, nebudu vraždit, krást, lhát, dobře, s tímhletím snad do nebe se nějak protlačím, hlavně nebudu nikde vyčnívat,
abych zase nenarazil. Víte, v tomhle smyslu slova přímě řečeno, Pán Bůh nás nikdy nezve k tomu, abychom s odpuštěním někde kmitali nebo šíleli nebo furt se snažili změnit svět. O to nejde. Nejde o žádnou křečovitost nebo fanatismus. Ale spíš jde o to, a dá se říct, že Mojžíš touhle zkouškou prošel, že spíš tady ten čas určitého stišení, sklidnění v určité fázi života, tak využít spíš k tomu, abych se přiblížil Bohu. Abych se přiblížil sobě, abych se přiblížil víc modlitbě. Abych už nespoléhal na nějaké vnější věci, ale abych víc hledal Boha. Abych natahoval a pročišťoval antény. Abych hledal ten správný, tu správnou vlnu Božího vysílání. Abych se stal citlivějším vůči tomu, k čemu mě Pán Bůh zve. Abych byl bdělý vůči událostem, které mě čekají. Abych vnímal lidi, které mám kolem sebe a trošku jim naslouchal. V tom všem mě může oslovovat Bůh. Protože ta druhá fáze života 40 až 80 u Mojžíše, tím je řečeno, buďme sobě pravdiví a realističtí, málo kdo z nás si může fandit, že budeme čekat, že se dožijeme 120. I 80 je krásný věk. Samozřejmě je to na Pánu Bohu, jestli tady budeme do 100 nebo do 80. Ale rozhodně si myslím, že všichni můžeme být v této fázi jako někdo, kdo se to znova a znova učí. Na jedné straně ani nezatrkněme, že už nemůžeme tolik, co jsme mohli předtím. Ani bychom neměli zlenivět. Dobře, tak nikdo po mně nic nechce, tak já si dám nohy na stůl a pustím si nějaký pěkný seriál. Nic proti tomu, ale nemůžu dělat jenom tohle. Ale zároveň opravdu, my bychom měli teď sobě, a nejenom sobě, pročišťovat cestu k Bohu. A když my se staneme vnímavějším vůči Pánu Bohu a jeho působením v našem životě, tak upřímně řečeno, my se staneme taky jakýmisi ikonami. A ikona ve východních křesťanské víře, ve východních teologií, je vlastně jakýmsi oknem k Bohu. Ale nejenom tak, že my skrze to okno vysíláme své prosby k Pánu Bohu, ale Bůh může oslovovat nás skrze tohle okno. Bylo by naprosto skvělé, kdybychom my dozráli k tomu, že nejenom budeme pročišťovat svůj vztah s Bohem, budeme citlivější na to, co Pán Bůh pro nás chce, ale možná, že skrze nás třeba i ti druzí lidé začnou lépe nebo jinak nebo víc vnímat Pána Boha. V mém případě je to jenom zbožný přání. Já pořád si uvědomuji, jaký jsem ubohej hříšník. Jo? To jsme v podstatě asi všichni. Ale znova říkám, je to obrovská výzva, kterou, dá se říct, Mojžíš prošel se ctí. Nerezignoval, ale naopak prošel tím takovým způsobem, že v pravý čas byl schopen reagovat na Boží pozvání. Totiž k čemu došel? Že nehledáme Boha my, ale Bůh hledá nás. Nezachraňujeme svět my, ale svět zachránil Bůh. A nějakým dílčím způsobem v určité době, v určitém místě může Bůh taky nadále zachraňovat skrze nás. A Bůh si nás opravdu může občas použít, podobně jako si použil Mojžíše, když ho oslovil v hořícím keři. A to už byl Mojžíš zralý muž v 80. A vidíte, ještě on v tomhle věku dokázal mít právě to otevřené srdce. Vůbec to nebyl starý, unavený člověk, který už nic nečekal, ale člověk, který byl zvídavý, co se to děje v tom keři. Najednou se ptá, co se to děje, kdo mě to oslovuje, čemu mě to vede, co s tím mám dělat. Takže on je neustále v tomto vnitřním smyslu slova mladý, protože je otevřený vůči Božímu působení. A to si myslím, že je možná takové malinkaté slůvko naděje pro nás do této doby, ve které žijeme. Jsme právě v tom období, jsme tak trošku odsunutí skrze tu koronakrizi do takové pouště. Prosím, nerezignujme. Ale snažme se opravdu v té své situaci, tam, kde jsme, čeho jsme schopni, to využít k tomu, abychom si našli čas na Pána Boha, abychom si občas něco přečetli, abychom
třeba více otevřeli lidem, občas někomu zatelefonovali, víc naslouchali tomu, co se děje a opravdu pokusili se být citlivějšími vůči tomu, co Bůh po nás chce. A jestli se dostaneme k nějakému hořícímu keři nebo ne, víte, to už není podstatné, to už je Boží iniciativa. Má pro každého originální způsob, jak ho využít. A nemusí to být něco velkolepého, jako odchod z Egypta. Stačí, když my odejdeme ze svých ubohostí a říčností, ještě třeba pár lidem budeme nějakou, pokud možno, dobrou inspirací. Takže čas nám vypršel, já už se blížím k finále a s tím Mojžíšem budeme pokračovat dál a pokusíme se, podobně jako dozrával on jako víno, dozrávat i my s ním. Moc vám všem děkuju za trpělivost a ještě než se rozloučíme, tak to ukončím takovou malou modlitbou. Dobrý Bože, já ti moc děkuju za to, že jsme se dožili této doby a i když prožíváme určitou vnější krizi, tak zase díky technice se můžeme takhle podivuhodně virtuálně a doufám, že i fakticky setkávat. Děkujeme ti za všechno, co nám nabízíš a pomoc nám k tomu, ať pro tebe máme čisté a otevřené srdce a ať opravdu konáme tvou vůli. Pomáháme v tom druhým lidem. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, i nyní, i vždycky a na věky věků. Amen. Pán s vámi, s tebou, i vás, i všechny vaše domácí, všemohoucí a milující Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý. Amen. Takže dáli Pán Bůh, tak zase zítra v 10 hodin, tedy myslím v 10 dopoledne. Mějte se moc hezky a pozdravujte všechno, co uvidíte. A s Pánem Bohem a nashledanou.